Jedince, který se rodí se smíšenými nebo chybějícími pohlavními znaky, označujeme termínem intersexuál. Když byl v zemích jako je Austrálie nebo Německo přijat zákon o třetím pohlaví, vyvolalo to v určitých kruzích poměrně dost velkou vlnu kritiky a zděšení. Tito lidé argumentovali, že zákon, na základě kterého se lidé nemusí hlásit k mužskému nebo ženskému pohlaví, mohou se hlásit k pohlaví jinému, jde proti přirozenosti. Lidská populace by se nemohla rozmnožovat, kdyby tu nebyli lidé XY, tedy muži, a XX, tedy ženy. To je přirozené. To ovšem neznamená, že by nemohla existovat další pohlavní vyjádření. Jsou lidé, kteří jsou takzvané chromozomální mozaiky. To znamená, část jejich tkáně je mužská, XY, část tkáně ženská, XX. Jsou lidé, kteří se rodí bez určitých reprodukčních orgánů, jsou lidé, kteří se rodí s takzvanými smíšenými genitáliemi, kdy například nelze určit, je-li orgán, se kterými se narodili, penis či klitoris. Počet intersexuálů v populaci není příliš vysoký, to je pravda, ale americká bioložka Ann Fausto Sterling říká, že jich je zhruba stejně jako albínu. Když se ptám ve třídě, kdo někdy potkal nějakého albína, tak zvedne ruku drtivá většina třídy, neli všichni. To znamená, je statisticky pravděpodobné, že každý z nás někdy potkal nějakého intersexuála. Ovšem intersexuálové neví, jak o svém stavu mluvit. Jejich existence je tabuizována, stydí se o sobě mluvit. Něco podobného jsme mohli vidět před nějakými 20-30 lety i v případě homosexuality. Ještě před 30 lety byla homosexualita považována za něco nepřirozeného, něco, co by se mělo léčit. Když jsem se před 10-15 lety ptal studentů, kdo zná nějakého homosexuála, tak jich třeba z celé třídy zvedlo ruku 5-6. Když se zeptám dneska, je výjimkou, když někdo ruku nezvedne. To je tím, že se o homosexualitě začalo mluvit, homosexuálové se přestali za svůj stav stydět, jejich stav přestal být tabuizován, přestalo to být považováno za něco nepřirozeného. Zatímco v euroamerické kultuře jsme přesvědčeni, že existují právě dvě pohlaví, mužské a ženské, a je to dáno přirozeností, v jiných kulturách lidé, kteří se rodí mimo tento dvoupohlavní systém, mohou vykonávat velmi specifické funkce, jako jsou třeba šamani, nebo v Indii tvoří specifickou kastu hijru. Stejně jako před 30 lety byli homosexuálové pod tlakem, aby se léčili, tak dnes jsou intersexuálové pod tlakem, aby podstoupili operaci, pokud tuto operaci nebyli nuceni podstoupit již po narození. Tyto operace jsou ovšem z vědeckého hlediska paradoxní. Za prvé, po operacích tito lidé nemají obnoveny své reprodukční funkce. Operace jim nemohou vrátit schopnost se reprodukovat. Za druhé, musíme brát v potaz, že tito lidé se svými intersexuálními těly narodili. V tomto smyslu tato těla jim byla přirozená, ale protože tato těla neodpovídají kulturním, vizuálním kritériím, jak by měl vypadat muž nebo jak by měla vypadat žena, tak za pomocí lidské medicínské technologie jsou tato jejich těla upravována, přeoperovávána. Jde vlastně o kosmetické operace. Jak tedy k intersexualitě přistupovat? Jedno řešení je to řešení, které zvolilo Německo nebo Austrálie, třetí pohlaví. Dalším řešením je rozšířit naše kulturní kritéria, která klademe na mužství a ženství, a to znamená umožnit i těm lidem, které tato stávající kritéria nenaplňují, aby se přihlásili k mužskému nebo ženskému pohlaví.